Čau párce, já vás vítám u novýho videa. Dnešní díl se bude týkat makače, a.k.a. Kady. Mám tady pár věcí, které bych na to chtěl udělat. A ještě nejdřív si to tady stlumím. A ještě bych vám chtěl tady, když to vidím, tak bych vám chtěl říct, že si můžete na webu objednat samolepky, jako mám tady já. Takže to jsou stromečky. 4 různý vůně, samolepky jsou takhle různý, pokud ještě jsou skladem, tak je možný je objednat. Linky budete mít samozřejmě dole pod videem. Budu tam přibývat i další věci s kůlnou a tak. Je tady plno věcí teda, co se týká Kady, co je novýho, co už jsem stihl udělat, ani jsem to nenatáčel. Stihnul jsem to přezout na zimáky, protože já jsem tam měl teda ty Gleny, tady ze šestky. A to jsem teda stihl přezout už, to jsem ani nenatáčel. Stihnul jsem tam dát tady pasa, který, teda, já už blbnu. Stihnul jsem tam dát volant z pasata. Má tady krásně tohle stopra, je to velká vzácnost, jako jo. Multifunkce, která není ještě zapojená, chtěl bych dodělat ještě ten tempomat. Kdo máte když tak nějaký vlákno třeba na fóru někde, nebo to, jak to dodělat, budu jedině rád, když mi to pošlete. Takže to je tohle, chtěl bych to i zapojit. Si myslím, že nebude úplně zas tak těžký. Jinak jsem to celý vytepoval, vyndal jsem to a vlastně teďko tam nemám zadní sedačky, je to úplně jako bombově, jo, prostě normálně nákladák malej. Takže to jsem velice rád. Takže to je tohle. Potom ještě na to chci dát teda to, protože tady jsou plechotrony, že jo, takže bych tam jako chtěl dát teda tady poklice, já už jsem tam dvě dal, takže to taky zase mám od Lukáše, takže Lukáš je prostě štědrý kluk a jelikož je před Vánocema, tak mě takhle obdaroval, samozřejmě jenom půjčil, no. Takže já bych na to chtěl teda sehnat aspoň 17 a hodit to prostě jako potom na zimáky, jako 17 liťáky, aby to trošku vypadalo, že to prostě je strašný. Další věc, která by se měla dělat, který jsem ještě teda nedospěl, tak je teda výměna předního nárazníku za nárazník Stoura i s mařskou a tak. To ještě musím sehnat. Jo, a ještě teďko na to koukám tady celou dobu, když na to mluvím, nebo na vás mluvím. Investoval jsem do nového mikrofonu, protože není směrový, je normálně, bere zvuky jako všude možně, takže snad mě bude i líp slyšet, kolikrát to bylo takový jako naprd. Když jsem to otočil takhle, tak jste mě neslyšeli. Takže snad to bude lepší. Jo, další věc, kterou jsem tam přidělal, to ještě budu sundávat. Mám tadyhle ten od Thule, tadyhle ten jako snowboard. Jo, na to. To je vlastně deflektor kvůli zahrádce. Takže já jsem ho tady musel upravit, protože se to hrozně ohejbalo a mlátilo to do střechy. Takže to je prostě to, co jsem měl uložený ještě z Ameriky, co jsem si přivezl. Potom tady je další věc ještě, co jsem teda, ale nevím, jestli to tak bude, jestli to tak zůstane, nebo ne. Pořídil jsem tady rotiformy. Ještě jedny, tady na Kadyho. Že bych to položil teda, že bych zase z makače udělal úplně nepoužitelný auto. Položil bych to a dal bych tam tady Las Air rotiform. Nevím, možná je pošlu dál. Nebo si je nechám, já fakt nevím, jsou to jako hezký kola, oni na tom sedí, já jsem to i fotil, nicméně to bylo hrozně jako vysoký, hrozně by se mi z toho líbil třeba stůl, protože to je nádherný kolo, jako takhle, tady jsou sedačky z toho, to nic, chtěl bych teda vyměnit tadyhle ty podznáčky, jako já tady to úplně nesnáším, takže mám tadyhle tu německou vychytávku, takovouhle, takže to tam dám. Potom bych chtěl zatmavit vlastně nápis Kady, Volkswagen, Life TDI a zatmavit i vlastně tadyhle ty, co jsem říkal minule, ty světla. Chtěl bych tady udělat červený proužek, jako to má ta faceliftová verze. Nevím, jestli se mi to povede, folie tady od kluku z BB Company mám, jako, takže to by mělo stačit, takže si s tím pohraju. No a to by bylo teda na Kadyho zatím vše asi. Jinak tady můžete vidět, jak ty, jo, nevím, jestli to bude vidět, jo, takhle se to třpití jako, ty samolepky. Jsou tam modrý, červený, černý, no, hele, je jich tam hodně prostě. No, takže to je takhle a my se do toho pustíme, jdeme makat.
No takže já jsem s tím trošku hnul, je to teda pakárna, je to titěrná práce, ale vypadá to velice dobře. Je to prostě temný a mně se to líbí, k tý červený to prostě jde, černá k červený prostě jde. Ještě by se líbilo hodně teda ty černý nárazníky, aby nebyly takhle šedý. Takže s tím možná ještě zapracu, aby to prostě bylo jako celek takový hezký, protože přece jenom ty kliky, lišty tady na dveřích jsou černý a tohle je šedý. Prostě to není úplně doladěný jako podle mých představ. Ve finále bych ty kliky potom asi hodil do barvy. To si myslím, že by bylo dobrý, tady to by zůstalo. A tohle to by eventuálně taky mohlo jít jako do barvy. Ale má to tu strukturu a radši bych teda pořídil ten z té novější kadiny. Takový ten hranatější. Ten nárazník, takže to je jako hodně do budoucna, ale tady to prostě vypadá dobře, jako. To si nemůžu pomoct. A ještě co bych dával do barvy, to jsem zapomněl, tohle z toho, tu kliku. Tu vyndám a hodím ji do barvy, protože to se nelíbí, je tady moc černých už věcí, takhle. Hlavně tadyhle to dělá prostě rotiku tam. A myslím si, že je to dobrý. Jinak tadyhle si držáky už tam jsou přidělaný. Drží to jako, no co se říká, jako židovská víra. Jsi vzpomněl. Ale teďko se teda vrhnu na ty světla. Tam je to teda zapeklitý tím, že tady musím udělat červený proužek, aby to byly jako ty faceliftový. Ještě tady ta hranka je víc červenější. A ty vnitřky potom udělám černý. To si myslím, že bude fajn. Bude to nádhera. Bude to hezu. No hele, teďko tady teda vymýšlím ty světla. Tady si můžete všimnout ty linky. Tady není. A to s tou linkou vypadá prostě modostlý, nemůžu si pomoct. Akorát teďka jsem si udělal ještě tlustší, ono v tom originále by to mělo být trošičku tlustší, takže to udělám takhle a bude to fajn. Takže tadyhle si to můžu sloupnout. Takhle je to opravdu hnusný to světlo. Takže mám hotovo, vypadá to jako nářezové na to, že to je jako dodávka a to, takový užitkový auto, tak jako myslím si, že zase paráda úplně. Ty reklamy tomu dodávají, ještě tam dodám kluky BB Company, protože nám došla tady ta folie, protože jsme dělali tamhle samolepky. Ale to ještě tam bude, potom se změní celý design toho zadku, to bude asi černý, nebo bude černý předek, já ještě nevím. To ještě se musím rozhodnout, to je takový do budoucna hodně zase plán. Ale takhle to nevypadá vůbec zle jako ta červená. Jsem rád, že to není vyloženě červená. A je to prostě taková dovínová, jako, je to fakt hezký odstín jako červený. Začíná se mi to fakt líbit. A s tím černým to k sobě dokonale jde a myslím si, že zase až to bude na těch kolech a to, jestli tam budou tamhle ty, myslím si, položí se to, bude to jako nářezový, takže tohle pro dnešek je všechno. No a zítra si možná předěláme ještě ten snowboard, ten deflektor na tu zahrádku, protože bych tam chtěl dát ještě nějaký samolepky jako naše, co máme, tam to, co tam je, tak to z toho voloupat a trošičku vychytat ještě vlastně ty zámky, protože díky tomu to tam nejde. Takže já budu muset tadyhle z toho upravit, takže to si ukážeme zítra nebo pozítří, uvidíme. Samozřejmě vy to uvidíte za chvíli. No takže párce, já se vám tady hlásím znova z dílny s kadinou. Zdá se, že vás to baví a bude vás to bavit tady to auto. Bude tam víc věcí, co se na tom bude dělat. Já jsem si pročítal teda u posledního dílu s kadinou ty komentáře. Byl jsem z toho potěšený, že jste mi tam vyčetli plno věcí. Opravdu jsem z toho byl potěšený, protože jinak bych si toho asi nevšiml, že vás to nebaví, nebo tak, co zlepšit, co nezlepšit, že to bylo lepší před rokem. Já sám jsem na sobě jako pozoroval, že mě to tolik nebaví, že se do toho musím přemlouvat, jako aby vyšlo video. Jsem rád za tady ten feedback,
to mě zase nakoplo trošičku něco dělat, jako ne, abych to dělal automatizovaně, na co si mám dát třeba pozor, co by vás bavilo, že to chcete víc detailnější a tak, takže já jsem moc rád, že jste mi to tam napsali a chci se na to zaměřit. Ještě co jsem chtěl říct, že opravdu toho bylo víc, já jsem se jako stěhoval, k čemu jsem využíval i tady to auto, je to skvělý auto, ta Kadina. Vůbec jako tady ty auta tadyhle z těch rozměrech, jako třeba není to úplně dodávka, ale je to furt jako osobák. Je to takový kompromis třeba mezi multiákem a osobákem. Je to úplně skvělý, já to zbožňuju, oblíbil jsem si to a je to opravdu asi nejlepší auto na denní ježdění a do práce, jako co jsem kdy měl. Prostě opravdu super volba jako tadyhle z toho, já nevím, jak se tomuhle z tomu segmentu říká, jako těch aut. Ale třeba takový Berlingo nebo takhle, myslím si, že to bude hodně podobný. Prostě je to fakt super, mě to hrozně baví to auto, nemůžu si to vynachválit. Asi stárnu, nebo já nevím. Takže to jsem trošičku ještě odbočil, ale chtěl jsem říct, že teda možná se stane to, že po novém roce, že si dám trošičku voraz tenhle den. Já budu natáčet, ale nebudu to stříhat, jakoby odložím si téma troš, připravím si to, aby to vycházelo opravdu pravidelnějš, abych si dal trošičku záležet s tím střihem, trošičku se i zdokonalil jako v tom, chtěl bych si s tím trošičku víc prohrát a uvidíme, jak to dopadne. Takže doufám, že se na mě nebudete zlobit, jestli to nastane tohle třeba, že bych si trošičku orazil, protože opravdu tu kameru mám před ksichtem víc jak 5 let, de facto každý den, každý týden jako určitě. To nebudu zase kecat, takže každý týden. A je to trošičku vysilující kolikrát a otravný. Musel jsem se opravdu pár posledních jako dílů k tomu přemlouvat, aby vůbec něco vyšlo. Zároveň jsem vám teda chtěl říct, že je nový odběrný místo z e-shopu tady u nás v Děčíně. Je to auto Primax, který mi vlastně dodělává i nějaký díly na auto. Teď tady mám potřební věci tady na Kady. Takže je to ulice 17. listopadu, kdo zná Děčín, je to ulice vlastně, co vede k východnímu nádraží. Takže tam si můžete vyzvednout věci, když se objednáte třeba na e-shopu. Je dost pravděpodobný, že se tam třeba potkáme, Martin vám to vydá. A je to takový jako nejjednodušší asi i ulehčení práce jako pro mě, než abych dával nějaký srazy furt jako individuálně a tak, zdá se mi to jako lepší. Jsou tam nějaký, teďko jsem říkal na Instagramu, že kdo přijde třeba prvních 10 lidí, tak dostanete samolepku, zadáčo a tak. Takže to jsem jenom udělal takovýhle update, co se týče e-shopu ještě. Budou tam kalendáře a takovýhle věci. Dál bych chtěl poděkovat Red Bullu, teda, že mě tady zásobuje takovouhle energii, protože tu teďko budu potřebovat, abych načerpal no, inspiraci a tak. To, jo, ten zase ten drive do toho, abych to dělal pořádně, na což se chci vlastně zaměřit, jako abych si opravdu, aby to bylo lepší, než to bylo. Ale teďko už nebudu tady o tom kecat, to jsem zase odbočil, dnes se věnovat Kady. Lukáš, já nevím, jestli jsem to říkal, mi dával tadyhle ten kryt, který tady chyběl. Furt tady chčije ta nafta, takže to chci vyřešit, tadyhle si trubičky ty všechny vyměním. Přetěsním to asi, no vyměním ten filtr, ten teda nemám, ten jsem neobjednal ještě, protože jsem na to jaksi trošku zapomněl. Ale ty žavičky vyměníme, olej uděláme, filtr, olejový filtr, který je tady a nějak to trošičku voglanzím. No a no, jdem makat prostě. No. Jdeme vyměnit teda ty žhaviče, ty jsou tady, pod tady tou lištou, přímo tady, 4, že jo, protože to vytáhne. Někdy to jde blbě, viď, jsi říkal. Jde, no. A co tam bude za klíč, 10 nebo 13? Jo, 10 tam bude. 16 svíčka normálně.
Záber. Tak si to tady schodíme. Hele, a tady jsou. Ono to tam nejde vidět moc, co? Ale ne. Tady. Tady jsou. Takže desítka. To bude. Desítka, no. Desítečka. Tady. Ozaj. Tady. Asi po jednom, ne? To uděláme no, vždycky jednou. Tak já nevím, jestli chceš jednou všechny najednou. A bývá to jako zapeklý, ne? Třeba u nějakých motorů. Tady u toho tady asi. Tady u těch moc ne. No ale třeba táta? U té Audiny? No, tak protože to je... To je Audi. To je 3 litr. No. Tam je to jinak. No jak to vyndáš, když je to zapečený? To nevyndáš. No nevyndáš, no. Můžeš zkoušet ledacos, ale ne, nepůjde. Někdy to ani tak nejde. Jo, a to jsem vám chtěl říct, tady jsem čistil tadyhle z ty kapsy tady. Tam to je plný bahna a bordelu, takže kdo máte kady, tak můžete si to vyčistit. No jo, hele. Ty už nepálili. Co to je zač? Bosch? Kaž mi to. Koukni se na to. No máme tady novinky, hele, od Boše, no. Oni měli ještě od Brisku, nebo co říkal. To bych úplně... Můžu to za to chytit, nebo ne? Můžeš, no. No já nevím, třeba... To jsi mi říkal ty, že... Ty, že bys je za to neměl chytat. Co? No ty svíčky. Ale to je u No u benzína, no. Ale to ne, bylo... že se za to nesmí chytat. Co si pleteš? A pozor, jo, že se... Tadaž maliny s ruškama. No tak to je ono. Že se to nemá čistit ty svíčky. Jo, pravda. Krátěným kartáčem, jo, že? Jo, to si říkal, no jo, jo. Pravda. Ty vole, leze to tam? Leze. Mně se nezdá. Ruky ne, mně se nezdá. Leze. Má dlouhý závit. A? Jak, jako citovku nebo? Citovku no, žádný to. To bylo, málem jsem se káknul. Tak jedem další. To už jsi tu já, viď? To už jako... No, hele, tam už je něco znát. Mě to nebaví, ty vole. Tak si bylo tu další. To natáčíš jo, furt. Furt no. Ty bolíč. Tady nebudeme natáčet na 4 ty. Tak já jsem neviděl, co chceš natáčet. Tak budeme mít celou večera. Já to položím teda. Takže párečci, já jsem to nedotáčel, ale udělali jsme ty žavicí svíčky, vyměnil se olej, všechno v cajku. Startuje to teda o dost líp, protože je zima, tak tohle to bylo důležitý udělat. Potom jsem ještě teda zjistil, že, já to tady stlumím trošku, že jsou v zádu vyteklý tlumiče. Takže budu muset dát nový tlumiče, dám asi i předek, to si ukážeme třeba příště. Já to nejdřív musím teda objednat samozřejmě. A furt váhám nad tím, jestli to teda mám snižovat nebo ne. Vůbec si tím nejsem jistý, jestli to chci udělat nebo ne. Že zase tím, já bych to chtěl třeba jenom lehonce jako snížit. Třeba fakt na těch pružinách, jenomže nevím, jak udělám ten zadek, protože tam jsou listový pera. Tam nejsou pružiny, takže zase, aby předek nebyl nízko a zadek zůstal normálně, protože ten je vysoko. Takže přemýšlím, jak to udělám. Jestli někdo víte, kdo se orientuje jako v kady, jak to udělat, tak budu velice rád za nějaký připomínky. A ještě co chci udělat, jelikož jedeme teď dálku do SNu, nevím, jestli pojedeme tímhle nebo Lukášovým mulťákem, ale potřebuju tady sundat ten deflektor, protože tady na té straně to nevadí, on když je velký jakoby vítr, tak to tady mlátí, jenomže tady na té straně je taková podložka, takže to nevadí. Ale na druhé straně je jenom ten plas, tam to chybí. A prostě to mlátí takhle jako do střechy. Musí teda foukat proti vítr, aby to dělal. Já už jsem to tady vystužoval, myslím, že jsem to ukazoval. Ale nestačí to, takže to budu muset vystužit ještě víc. Ale říkal jsem, že sundám tu zahrádku celou, pak si s tím pohraju. Já bych chtěl stejně obnovit i ten apis, tamhle to sundat. A myslím si, že to bude cajk. Jinak, abych řekl, koupil jsem nový mikrofon
a upgradeoval jsem, nebo upgradeoval, on je to ten stejný objektiv zatím, protože na to nemám teď cash, abych koupil nějaký lepší objektiv, ale tam ten byl rozbitý, ten co mi spadl, proto to neostřilo a to video bylo takový jako nějaký úplně, že to bylo neostrý hrozně. Takže na tom jsem zapracoval, protože jsem z toho byl trošku špatný, jak jste mi to vyčetli, ale jsem rád, že jste to udělali, protože bylo potřeba to trošičku upgradeovat. Takže mic, objektiv, mělo by to být stejný, ne lepší, ale stejný, snad to tak bude. Snad i obsahově, teďko teda sundáme tu zahrádku, není to nic těžkýho, tady jsou takovýhle zámky a já tady mám už sundaný. A tady to potom drží tady na těch šroubech, tam na tom nic jako vůbec není. To samý vzadu. Je dobrý, že třeba tady k tomu nebyly vlastně ty klíče k té zahrádce, to tam je vlastně od té první chvíle, jako co to auto jsem viděl, tak to tam je a zůstalo to tam, protože nikdo k tomu neměl klíče k té zahrádce, aby se to mohlo sundat. Jsem zajel do Tůle, ty mi dali normálně nový klíče k tomu, takže to je super, jako že to nemusíte odvrtávat a tak a zničit ten zámek, takže to je dobrý a tím pádem můžu použít příště tu zahrádku, kterou tam jako 100% chci, protože s tím to vypadá jako dobře, no. Chtěl bych na to třeba někdy rakev, ale nic v tom vozit nebudu, no. Prostě líbí se mi to jenom. Zahrada sundaná. Akorát mám problém s tím, že tady by mělo být nějaký šrouby, nebo něco by tady určitě 100% mělo být. Tady je vazelínka nějaká, takže to očistím a musím si koupit takovýhle šrouby, protože tyhle jsou moc dlouhý a nechci to nechat jenom tak volně, takže koupím takovýhle imbusy, no, černý a vrazím to tam s nějakou podložkou a snad to bude dobrý, si myslím. Jinak tady zahrada, ono to je takový, já nechápu, jak ty amíci s tím můžou jezdit, jo. Protože tohle je z nějaký Toyota Tundry, takže jako to muselo chtě nechtě bouchat stejně do té střechy, i na té Tundře. Když jedete jako třeba 1,30 kg, tak se to občas opře, pak když fouká nějaký protivítr, tak je to úplně nejezditelný s tím, musíte třeba kilo a jako není to úplně příjemný, takže to bych chtěl vychytat, protože to tam chci mít. Je to taková stylovka, moc lidí to tady nemá, kort originál Tule. Kdysi dávno jsem si to jako vyráběl, ale nebylo to ono. Takže teďko to mám tak nějak origo. Tady jsem musel trošičku improvizovat, ale to stejně nejde vidět. No, takže teďko je to takový holý ten kanep bez té zahrádky a to by bylo asi všechno pro tohle video, takže mějte se hezky. Už jsou online kalendáře a jsou tam i nový trička s designem Kulnaverks, takže mrkněte se na stránky danhanuš.cz bez háčku a můžete si objednat něco k Vánocům třeba. Potom uděláme nějakou soutěž třeba, já nevím, možná nějaký livestream, tak možná na livestreamu uděláme nějakou soutěž nebo na Instagramu, to se všechno dozvíte na Instagramu nebo na Facebooku, i když spíš už je jenom na Instagramu, ten Facebook je mrtvej. Takže já se na vás těším příští týden, možná budeme natáčet i v SNu, uvidíme, možná tam pojedu sám, takže možná to bude takovouhle vlogovací formou jako kdysi. Mějte se hezky, vidíme se příště, ahoj!